Strabag, mezinárodní mistrovství České republiky v kartingu roku 2009, je minulostí, protože právě o uplynulém víkendu se jel poslední podnik tohoto seriálu. Letošní sezona obnášela celkem 6 závodů a tradičně se závodilo na 3 motokárových okruzích. Dvakrát se tedy jelo v Sosnové, dvakrát na trati v Písku a taktéž 2 klání hostilo závodiště ve Vysokém Mýtě. Augustín vyhrál před Markem Mizerou a Vojtěchem Kůrkou, ale protože čtvrtý dojel Jakub Roubíček, mohl se právě on radovat z dalšího titulu. To už byl Tomáš Korený, letošní mistr republiky ve třídě kadet. Pilot motokáry se startovním číslem 52 letos nedal svým soupeřům příliš šancí a v tabulce zvítězil s velkým náskokem. Na okruhu ve Vysokém Mýtě to platilo také a Tomáš Korený zde vyhrál obě bodované jízdy. 2 druhá místa v tomto posledním závodě sezóny obsadil Jan Filip s číslem 303. V republikovém mistrovství patří tomuto jezdci místo 3., když ho o 11 bodů překonal David Klár. Ten dojel v této jízdě na 3. příčce za dvojicí Tomáš Korený a Jan Filip.